Vy v Tulezu, kumadží, já deáně zůd. Před 2 lety jsem měla meningitidu a mám, jsem to nepřežila. Hodně jsem si začala věcí vážit a jsem taková pokornější. Kdo je Gabriela Bendová? Takže Gabriela Bendová je příjemná milá slečna, která studuje Moravskou vysokou školu v Olomouci, miluje ze všeho nadevše svoji rodinu.